Vála už jako student začínal v pražské Uranii. Později opustil gymnázium a dal přednost divadlu pražských předměstí, kde nejen hrál, ale stavěl i kulisy. Teprve na státní konzervatoři v Praze v letech 1943 až 1947 získal základy profesionálního herectví. Po škole působil postupně v realistickém divadle Zdeňka Nejedlého v Praze. V sezóně 1947-1948 a ve státním divadle v Ostravě 1948 až 1950. Během vojenské služby byl členem armádního uměleckého souboru AUS. V roce 1951 byl převelen do Prahy do divadla Československé armády. Nyní divadlo na Vinohradech, kde zůstal i po ukončení základní vojenské služby do roku 1966. Teprve po 15 letech přišel na 4 roky do divadla E.F. Buriana 1967 až 1971. Poté se konečně dostal do Národního divadla. V jehož činoherním souboru působil v letech 1972 až 1999. Filmaři mu dali příležitosti hrát většinou energické chlapíky ve filmech Synové hor, Král Šumavy, Žižkovská romance, Dům na Ořechovce, Noční host, Smyk, Poklad byzantského kupce. Úspěšně spolupracoval také s rozhlasem a dabingem. Televize mu nabídla několik rolí v seriálech. K nejvýraznějším z nich patřila postava podnikatele Martina Nedobyla v seriálech Sňatky z rozumu 1968 a Zlá krev 1986. V letech 1972 až 1986 vyučoval herectví na Pražské konzervatoři. Mimo herectví byl Jiří Vala velkým fotbalovým příznivcem pražských Bohemians. V roce 1965, kdy byl založen Klokan klub, se stal jeho prvním předsedou.